Ahoj, já jsem Verča, jsem tady za Kryptovu a dneska se podíváme na školní ligu, co se hraje na VŠB. Jdeme na to. Ukážu naše zazy. V téhle místo se budou odehrávat všechny zápasy. Tady se diváci budou dívat na hráče. Zde je místo, zde jsou komentátoři. Teďka vlastně tady náš CEO Michal Blažík vám vlastně tady něco k tomu poví, jak vlastně se jí ten projekt vznikl a něco o kryptově. Mám velkou radost, že jste přišli na náš první ročník, který jsme zorganizovali velmi narychlo. Naše organizace je rok stará. V září jsme to rozjeli naplno jako profesionální e-sportová organizace, která vychází z toho, že je z Ostravy a z Moravskoslezského kraje. A my na tom chceme stavět. Takže mise kryptově je vlastně šířit povědomí o tom, co my tady v Ostravě všechno máme. Doufám, že to je první z mnoha akcí, kterou tady děláme. Doufám, že vás váš favorit potěší a že vás tady uvidíme zase někdy a budete fandit kryptově. Takže moc děkuju. Odkud jsi přijel? Já jsem přijel ze Šenova. A komu fandíš teďka? Telekomce. Telekomce? Takže já se na to těším, jak to bude vypadat, jak to bude rozložený a jak samozřejmě to pak bude vypadat ve hře. No a tohle, pokud to stihnou Zengrova vypustit, nakonec ano, je to přerušený stakování souly, teď se ještě dostat pryč živý. Dva kily šly pro SPŠEI, do toho nebudu radši zabíhat. Tady ale nepříjemný facecheck, Hotbrot dává spoustu damage a to stojí Jordana život, ale tady okamžitá pomsta, nicméně. A my se, dámy a pánové, možná už blížíme skutečně ke konci, kde SPŠEI jdou pro třetí místo, je to další kill pro tuhle školu a zdá se, že skutečně tohle je poslední fight, ano, SPŠEI tady bije mu, ale nakonec skutečně to vítězství jde pro tuto školu. Tohle je pro ně konec. Mě to trošku mrzí. A tak víš co, budou další ročníky. Které škole jste fandili? SPŠEI. Který moment ze hry se vám momentálně nejvíc líbil? Jak Luxka na midu misovala kanony. Jaký highlight ze hry se ti nejvíc líbil? Mně přišel největší highlight u toho prvního hra, to opravdu zvládli krásně, jako co se počul EI zahrát a poprvé to byl ten velký teamfight, kde ukázali svoji lepší koordinaci. A odkud jsi přijel? Ale my jsme si udělali do Ostravy takový pěkný výlet kásterský z Brna. Pro nás je to je poznávání nové krajiny, takže se určitě po konci turnaje půjdeme podívat do města, jak to tady vlastně vypadá, jestli tady je víc než jenom ty díry po dole. Dámy a pánové, vážení přátelé, pojďme se podívat na to, kdo bude premiérovým mistrem Kryptova School League. A bylo, líbí se mi ten Dark Harvest. A zase Matthew Wiz, tady jsme Blue Runner. Jsou smile, barám už je hodně v to. Tady se tam chybný kombo a prostě exploze. Teleinformatiky, když mají Barona Nashora, tak by tady měli padnout všichni. Statečný boj, ale Siamany umírá taky a samozřejmě se tady teleinformatika rozpadne na Barona Nashorovi. Siamany kupuje čas. Pokus o deathbush, ne, tohle je tohle teleinformatice nevíde. Rychlej shutdown, rychlej burst, ten elder tam pořád je, tak teďka musí udělat skvělou práci taky. Taky dělá, oni vyhrávají. Ale ne, tohle je pasiv konty Sandry. Máme hotovo a Gymnázium Františka Živného z Bohumína vyhrává první sezónu Kryptova School League. Jak hra probíhala? Tak jako nejdřív tu early, to jsme byli trochu skeptičtí, spíš jako tak ven byla strongy jiná, ale ostatní jsme byli jako dost pozadu. Pak do té mid jsme to dotáhli a docela nás tam dost zachránil odchyt Barona, Lisandra. A pak jsme to nějak doskalovali a jedna malá chyba od protivníka, vzali jsme Eldra Barona a už se to vezlo. Počítali jste s výhrou? Samozřejmě, jako proto jsme tu jeli, že jo? Jsme to přijeli. Mám
máme konec. Vám divákům děkuji, že jste přišli. Tak jsme u konce, právě jsme viděli zápasy středoškolské ligy a budeme se na vás těšit příště. Nezapomeňte sledovat Instagram Kryptovy. Ahoj!